Střední pedagogové jsou zajedno v tom, že při výuce je nejlépe spojit teorii s praxí, neboli oživit suchopárný výklad názornou akcí. Součástí hudební výchovy ve školách jsou proto tradiční návštěvy koncertů, hudebních muzeí a rodných domků velkých mistrů. Nutno však přiznat, že tyto akce nedosahují u učitelů té oblíby jako užactva. Repertoár výchovných koncertů nebývá totiž příliš často měněn a tak stejné tóny houslí slyšívá zasloužilý pedagog během své praxe mnohdy až 150krát a to v něm, i když se vzpírá, musí zanechat trvalé následky. My jsme je alespoň na svém učiteli Vítu Machovci zřetelně pozorovali. A nyní, ne že bychom mu to přáli, se měl jeho stav opět o trochu zhoršit. Výchovný koncert z houslových a violončelových skladeb byl pro naši školu naplánován na březen. Když se o to Machovec dověděl v hodině soběžníku, rozplakal se. Později nám tvrdil, že dojetím, ale my dobře věděli, že šlo o šok, což se projevilo i tím, že žákyni, která oběžník přinesla, dal zpropitné a nechal po ní pozdravovat kuchaře. Stav, ve kterém se Machovec o té chvíle nacházel, lze směle nazvat hlubokou depresí. Často během výkladu upadal do letargie a jeho rty beze smyslu ševelily. Koncert, koncert. O přestávkách ve zborovně se pak pečlivě vyhýbal setkání s učitelkou bezděčnou, jejíž postava na první pohled připomínala harfu. Všechny okolnosti skutečně nasvědčovaly tomu, že letošní koncert bude pro Machovce utrpením. Už při vybírání peněz na umělce a jízdné neměl štěstí a záhadně se mu nedostávalo 16-20. Zbývající obnos mu pak byl během oběda ve školní jídelně kýmsi ukraden. Když to Machovec zjistil, vstal od roštěnky a zavolal veřejnou bezpečnost. Ta nenašla ani peníze, ani roštěnku a navíc dlouho do noci učitele vyslýchala, nejde-li o zpronevěru. Ve středu před koncertem upustil Machovec v naší třídě ve své hodině od výkladu a uděloval nám ponaučení ohledně výpravy na Žofín. Uvědomte si, řekl, vzpomenuv na ztracené peníze, že letos jste v tramvaji a na koncertě mými hosty a vyzývám vás tedy, abyste se podle toho chovali. Umělci jsou jemní lidé a v rukou drží drahocenné nástroje, mnohdy italské. Kromě toho se potřebují k produkci vrcholně soustředit, což vyžaduje ticho. Proto si Vlach, Procházka a Táč sednou vedle mne a budou-li hýkat, jako v hodinách kolegyně Kolenaté, vyvedu je ze sálu a zmlátím je ještě na ostrůvku. Po krátkém selhání v řeči nahlédl Machovec do abecedy a pokračoval. Sejdeme se v 8 hodin ráno před školou. Přijdete svátečně odění a upraveni. Neznamená to ovšem, že Emerová se zlije tou lacinou voňavkou, po které se panu inspektorovi při vánoční nadílce udělalo špatně. A co je nejdůležitější, Vicpálek nechá výjimečně pro tentokrát doma prak, což osobně zkontroluji. V den koncertu dostoupila Machovcova nervozita vrcholu. Rozloučiv se s manželkou slovy nazdar Karle, zamířil ke škole, kde jsme ho již očekávali. Po přísné osobní prohlídce nás všech se učitel částečně uklidnil. Řvouni Vlach, Procházka a Táč byli nastydlí a stěží zašeptali pozdrav. Vicpálku v prak pak nikdo neukrýval a obávan střelec sám neměl žádného zavazadla, kromě síťovky s kapesníkem a vánočkou ke svačině, kterou, jak Machovec vtipně poznamenal, se dá střílet těžko. Když pak třídní ještě zběžně přičichl k Emerové, odvedl nás na tramvaj. Ten den zrovna nejezdili elektriky nejplynulej. Asi gránu sprchlo. A tak první, relativně prázdný vůz přijel právě v okamžiku, kdy na Žofíně začínal koncert. Z tohoto důvodu vstoupila naše třída se svým hostitelem Machovcem do koncertního sálu o 20 minut později, z čehož pořadatelé neměli přílišnou radost. Je pravda, že po nás přišly ještě 3 třídy, ale sedali si daleko tišej. Navíc Machovec, jemuž osud a žák Procházka přistrčili třínohou židli, byl po pádu na zem pranířován virtuózem z pódia, že se na koncert dostavil opilý. Učitel se nezmohl na slovo odporu. Sedl si rychle na novou židli a tvářil se jako uličník, přistižený při týrání zvířat.
Začali jsme pojednou se svým třídním cítit. Plešatý umělec se totiž na něho znovu vyzývavě zadíval a zaborácel. Tak odpovězte, člověče, když vás kárám. Místo Machovce odpověděl nečekaně Vicpálek. Vyndal ze síťovky Vánočku, zručně ji rozlomil a objevil se nádherný kovový prak s gumou číslo 6, která dokáže metnout i dlažku. Nadělat z Vánočky koule zvící kachních vajec bylo pro Vicpálkovi sousedy dílem okamžiku. A pak již Střelcovi ruce proměnili gumu a drát v zákeřný kulomet. Právě když virtuos, vědom si toho, že uchvátil dívky v sále vysokými tóny svých houslí, hodlal zvýšit svoji popularitu dalšími šprými na úkor nebohého Machovce, začalo mu pleskat těsto o nahou hlavu. Výchovný koncert tak vzal nečekaný obrat. Konferenciér, který v podobné situaci asi nebyl nováčkem, rychle vyšel k mikrofonu a koncert ukončil, dávaj tím virtuózovi možnost důstojného ústupu. Umělec, snad že byl příliš mlád, to nepochopil. Snad se nechtěl vzdát úspěchu u děvčat. Snad ho rozuřila patka Vánočky, která zasáhla housle a vychýlila kobylku ze směru daného mistrem houslařem. Kryje se notovým materiálem, přibrousil třemi tahy nože smyčec do vražedné špice, pak používá je houslí jako štítu, vrhl se z pódia směrem k Vicpálkovi. V tu chvíli Vlach, Procházka, Táč zapomněli na nachlazení a rozhýkali se do neuvěřitelné síly. Mistr, překvapen disharmonickým zvukem, který z konzervatoře neznal, se na okamžik zarazil. To stačilo Vicpálkovi k tomu, aby znovu nabil. Skvělá rána pod nohy způsobila umělcův pád. Na zemi ten člověk ztratil poslední špetku rozumu. Těžce se zvedl a jako robot skázy postupoval metr za metrem vpřed. Legrace končila. Pod údery houslí jsme opouštěli bojiště. Náš kamarád stál proti umělci jako králík proti kobře a jeho konec se zdál být dílem okamžiku. Vystřelil sice ještě po houslistovi zmuchlanou síťovku, ale sám nevěřil v účinek této rány. Náhle pomohlo samo nebe, či lépe řečeno Emmerová. Přiskočila k bezbranému Střelci a podala mu jakousi malou, tajuplnou lahvičku. Vicpálek pochopil a v zápětí se lahvička roztříštila o tělo houslí. Laciná voňavka podruhé slavila úspěch. Umělec, stejně jako loni inspektor, okamžitě omdlel. Sál ulehčeně vydechl. Vycházeli jsme ze síně s pocitem vítězů. A když ještě třídní Machovec, jakoby mimoděk, rošlápl mistrovi housle a otočil se na nich podpatkem, pochopili jsme, že tentokrát nevyvodí ze střelby prakem žádné důsledky. Ustálený tok dní školního roku bývá osvěžen několika málo akcemi, které žactvu přinášejí vzruch a zábavu, neboť ve zmatku, který logicky s přípravou těchto podniků nastává, podaří se mnohdy nepozorovaně i štulec učiteli pod žebra uštědřit. Na naší škole těšíváme se proto zvláště na hromadný sběr, pořádaný na podzim, Mezinárodní den žen v březnu, přebory v atlétice a zejména pak nabrané cvičení, osobně řízené ředitelem školy, desátníkem v záloze Karlem Vachtou. Tento muž, na první pohled apatický, jehož nevyvedl z míry ani napínáček, přilípnutý na klice ředitelny, či krotký ježek, jistě nenáhodou schoulený na židli za katedrou, se týden před braným cvičením měnil k nepoznání. Ke škole se blížil rychlým, pružným krokem a oblečen do hasičské uniformy, vyřazené někdy kolem roku 1912, zamířil do rozhlasové kabiny, aby s úderem 8. pustil desku s vojenskými pochody, plnými optimismu, a v zápětí nám oznámil, že brané cvičení se blíží a vyžaduje celých mužů a žen, neboť nepřítel se neptá na věk, ale na sílu. O přestávkách pak vyzvídal na učitelích ve zborovně, zda se žactvo na cvičení těší tak, jako on. Byv ujištěn, že ano, odběhl do sklepa kresli tajné mapy. Na rozdíl od ředitele měli učitelé před akcí panickou hrůzu.
zvláště pak ti, kteří byli v minulém roce při této slavnosti postřeleni či očouzeni dýmovnicí k nepoznání. Den cvičení se však neúprosně blížil. 12. října, samozřejmě za deště, zimy a mlhy, jsme se sešli v 8.00 na konečné stanici devítky v Motole. Cvičení začalo až v 8.15, neboť to, že Koudelka z 9.B kousl průvočího do prsou při tahanici o dětský lístek, nelze považovat za naplánovanou bojovou akci. Naší třídě byl přidělen úkol hlídat nejvyšší kótu v kraji. V žactvu to bylo celkem jedno, ale na naší učitelce Janě Modřanské, která byla již 12. měsíc v jiném stavu, jsme jasně viděli, že by zamířila raději do údolí. Proti ředitelovu rozkazu však nebylo odvolání. Pomalu jsme se šourali ke kótě. Byla to námaha, pravda, ale mohli nás potkat horší úkoly. 7B se například musela plazit v korytě potoka a hledat nepřátelskou ponorku Nautilus. Což nebylo lehké, nebo šlo o modýlek zhotovený z mýdla. K poledni jsme se dostali na určený vrchol. Cestu zpestřila naše třídní učitelka Jana Modřanská, která nemohouc dále si usmyslila, že se pocvičíme v nošení raněného. Nosiči se pravidelně střídali, ale raněná byla stále jen ona. Notnou chvíli jsme pak leželi v trávě a ošetřovali opuchlé nohy. Zejména si naříkal žák Blatev, který jako vždy neměl ponožky, nehledě k tomu, že ho v polovině cesty opustila beze slova i podrážka levé boty. Jakmile se však zvedla mlha, zapomněli jsme rázem na všechny bolesti a útrapy. Pohled do údolí stál za to. Biolog Fuchs totiž zapomněl doma pohyblivé terče pro výcvik žáků 9. tříd, což mu ředitel, který si na střelbu potrpěl a jehož mládenecký byt zdobila nevídaná sbírka pouťových růží a opiček na gumě, nemínil odpustit. Uvědomte si, Fuchsi, křičel, že za války byste již nyní stál před polním soudem. Vidíte to příliš černě, snažil se oponovat bledý učitel. Střílet se dá do lečehos. Ano, například do vás, potvrdil biologu v nápad Vachta. No vidíte, je to vyřešeno, zaradoval se Fuchs, začal hopkat po poli a smál se až do prvního zásahu. S přibývajícími minutami přestávalo být hopsání čile. Dokonce jsme zaslechli slabé volání o pomoc. Když pak ředitel ukončil první část střeleckého výcviku a dal pokyn k přísunu pancéřových pěstí, začal si Fuchs rychle hrabat noru. Snad proto Vachta ve výcviku zaimprovizoval a nechal přinést bedničku z granáty. Naštěstí si toho pohyblivý cíl všiml, přestal dlabat v zemi a dezertoval k lesu. Šplhoun Kaufmann na to nezapomněl upozornit ředitele. Žádný strach, Kaufmane, usmál se Vachta. Teď se pobavíme. Zrád se právě vbíhá do mého minového pole. Byla to pravda. Minové pole mezi Jetelem a Březovým hájkem bylo ředitelovou chloubou. Však se v něm také Fuchs měl co točit. Dribloval jako kybernetická myška a k prvním břízám dobíhal řádně spocená mahou. To nadchlo i ředitele Vachtu. Samo nebe rozhodlo, prohlásil, že Fuchs má dále učit biologii. My na kopci jsme se bavili výborně. Slunko již prorazilo mlhu a solidně hřálo. Někteří využívali příjemného podzimku i kopalování, ptáček s kuvou si pak rozdělali ohníček, opékali chléb a radovali se, jak letošní cvičení probíhá pro naši třídu hladce. Chválili však den před večerem. Vachta dal pokyn k dobití kóty 415. Na neštěstí to byla kóta naše. Jana Modřanská, neschopná boje, pověřila velením žáka Karla Matýska, velkého znalce husitství. Pod jeho taktovkou jsme také odrazili první útok pomocí balvanů a útržků skal. Na chvíli jsme si odechli, ale všichni tušili, že hlavní nápor teprve přijde. Přišel. Ředitel Vachta, rozmrzen tím, že byl sám zasažen kusem skály do oka, nařídil útok opakovat. Přitom jemně kývl na Fuchse. Vyzvaný pochopil, že má příležitost. Ač postřelen, vyrazil na kótu jako smyslů zbavený.
Za ním se hnali jeho žáci, u nichž byl Fuchs populární od té doby, co vyhrál chodecké závody, při kterých pořadatelé nezajistili účast. Svržené kameny sice zase vykonali své a řady dobyvatelů prořídly, ale Fuchs zvyklý na zásahy běžel dál a za ním dobrých 20 nejvěrnějších. Došlo nám střelivo, volal zoufale Fikejs a marně rýpal nožíkem žulový masiv. Zblblý Matýsek nařídil stavět vozovou hradbu. Zapomíná je, že není z čeho. Nepřátelé se hrozivě blížili a jizva na Fuchsově čele byla již patrná pouhým okem. Diabolky ze vzduchovek nám svištěly kolem uší. Ztráty jsou povoleny, povzbuzoval zdola megafonem útočníky Vachta. Náš konec se blížil. Nebylo střelivo, ubývalo sil a morálka klesala k nule. Matýskovo chroptění, hr na ně, už nikdo nebral vážně. V tom se od ohničku vstyčil doposud klidně sedící Kuva. Vzal opečený chléb a s tichou kletbou jí mrštil vstekle na zdařbůh dolů. Naštěstí pro nás stál v cestě na zdařbůh dolů Fuchs. Horký pecen jej plnou vahou udeřil moučnou stranou na plocho do tváře. 3kilový šumavan vykonal své. Fuchsův pád z hory vyvolal zděšení mezi jeho spolubojovníky. Zasažen učitel se zastavil až před Vachtou. Trochu se třásl. S atomem jsem nepočítal. Pane řediteli, zašeptal provinile, sklopil hlavu a rozplakal se. Jak bude vypadat příští cvičení, tedy nevíme. Známe zatím jen první neoficiální ředitelův příkaz, že ke svačině není povolen šumavan. My městské děti málo se dostáváme do styku s přírodou, její tajemství nám zůstávají utajena a jen těžko chápeme pochody, kterými zrnko z klasu dostává věkovitou podobu voného chleba, z něhož my, žáci, potají ukusujeme při vyučování pod lavicí. Z tohoto důvodu byl zatříděn do učebních osnov předmět nový a nanejvýš potřebný práce na školním pozemku. Naší škole připadla například bývalá farská zahrada, několik málo kroků od hlavní budovy. A týden na to se již rozběhlo na školním pozemku pravidelné vyučování a zároveň správcem polností byl jmenován učitel Kvasinka, zvaný Šumák. Parádním kouskem tohoto pedagoga byly poskoky na místě doprovázené voláním. Až jednou vyšumím, tak vyšumím. Na škole vyučoval Šumák češtině, i když pravda zadrhával a slovo často zůstávalo nedopovězeno, což vadilo zvláště při diktátech. Pozemky mu přidělil ředitel Kobrs. Zřejmě doufá, že se Kvasinkova vada řeči na zdravém vzduchu zlepší. Mezi kolegy ze sboru vzbudilo ředitelovo rozhodnutí značnou nelibost a závist. Všem bylo totiž jasné, že zahradu je možno lehce přeměnit v záhumenek a dřinu žáků i dary matky přírody použít k osobnímu obohacení. Nemýlili se. Šumák uchopil příležitost zapače si beze zbytku. Hned první hodinu nás nechal nastoupit a řekl: úkolem předmětu je naučit vás, že země nic nedá zadarmo. Proto se všichni budete lopotit ne podle svých schopností, ale podle mé potřeby. Kdo je slabý, má zde možnost zesílit. Omluvenky z tělocviku tudíž u mě neplatí. Pak vyskočil a dodal ještě nad zemí: když někoho přistihnu při zahálce, tak vyšumím. Nikdo se nezasmál. Všem nám bylo jasné, že je zle, neboť i veřejnou bezpečností stíhaný žák Čoudek, který školou pohrdal, zalomil rukamařka: pánové, je konec. Četl jsem v polepšovně temno. Čoudkovo proroctví se vyplnilo. Šumák neváhal a upravil osnovy podle svého. První rok vás naučím, prohlásil, jak vypadalo zemědělství za feudalismu. Proto v hodinách, ať mě to mrzí, budu více drábem než učitelem. Hladíku, zde máš 10 korun a skoč mi ke kováři pro bič za 15. A 5 koruna, zamumlal vyzvan. Tu si necho cesty. Spitomělý hladík políbil Šumákovi ruku a odběhl směrem ke kovárně.
Restaurace 18. století byla dokonale připravena. Nebýt živého plotu, naskytl by se náhodnému chodci při pohledu do bývalé farské zahrady tento obraz. Malé postavičky feudálního lidu stály zhrbeny nad brázdami a vykonávali uloženou robotu. Jedva se někdo pokusil narovnat hřbet, zasvištěl drábu v bič. Několik uplakaných děvčat mlelo mezi kameny zrní. U zdi fary se krčil na pranýři čoudek v kládě, neboť se na začátku hodiny pokusil zesměšnit situaci tím, že recitoval selský očenář. Náhle k podaným dolehl z nedaleké školy hlas zvonku. Postavičky ožily. Bude čeština, milosti. Volali směrem k drábovi. Kvasinka, který nehodlal nabrat civilní podobu, jim však i hned vzal naději. Čeština proběhne zde. Máme dnes probírat lidová nářečí, kterým nejlépe porozumíte při selské práci. V tu chvíli byl Čoudek rád, že je v kládě. O přestávce jsme, nutno přiznat, pracovat nemuseli. Za to jsme si ale museli od čumáka koupit námi vypěstované řetkvičky a kedlubny. Ten, kdo chtěl, aby dráb při češtině přihmouřil oko, položil peníze a svazek zeleniny nevzal. Zdálo se, že feudálním řádem na farské zahradě nemůže nic otřást. Marně Čoudek punktoval selské rebelie. Marně se někteří žáci snažili utéci na jiné panství. Až jednoho dne se Šumákovo království nečekaně zhroutilo. Postaral se o to nejmladší člen sboru, chemik Siláček, který celou věc udal panu řediteli, když hodinu předtím poslouchal nářky deputace podaných vedené Čoudkem. Kvasinka byl potrestán přísnou důtkou a pozemky mu byly odňaty. Na jeho místo nastoupil oblíbený Siláček a Kvasinka vzal zase výuku chemie. Nesmírná úleva rozhostila se v našich duších. Nic nám nevadilo, že hodiny chemie se staly peklem, neboť nás Šumák nutil vyrábět zlato a elixír života. Hlavně, že se robotou na zahradě bude konec. Radostně šli jsme ten den na pozemky. Pohledný Siláček tam již stál. Seskupili jsme se kolem milovaného učitele, zachránce našeho, a čekali jeho slova. Siláček se na nás laskavě zadíval a řekl: Čoudku, běž do klády, aby tě přešla chuť na stížnosti. A vy ostatní se svlečte do půly těla. Naučím vás, jak vypadalo zemědělství v řádu otrokářství. V den svých 46. narozenin jsem si uvědomil, že bude čas, abych si našel družku do života. Ne, že bych cítil samotu, ale pětinku života už mám za sebou a je na čase, abych nechal bicyklu a mídy, přestal zvonit na domovnici a usadil se. Stejně už se musím 2 roky obden holit. Zauvažoval jsem tedy, kde by byla nejlepší příležitost k seznámení. Na domovní schůzi? Ne, tam loví nájemník rambousek. Oslňuje perfektní znalostí dějin našeho dvora a umí jedním tahem namalovat schodiště. Proto mu žádná žena neodolá. Stačí jeden tah a máji. Já se sice také snažím, ale po 4 tahy nejdu, i když vindluji a nedotahuji zábradlí. A tak se raději poohlížím po děvčatech jinde. Žádnou příležitost nevynechám. Onehdy jsem zašel do kavárny Slávie. Známí mi radili, abych usedl ke stolku, kde sedí osamělá slečna, a pokoušel se jí zaujmout nevšedním, leč vtipným počínáním. Skutečně bylo v kavárně osamělých sleče několik, ale když jsem kolem nich začal mlsně kroužit, netvářili se právě přívětivě. Jedna mě dokonce polila kávou a když jsem kroužil dále, přihodila šlehačku. Byl bych si k ní přisedl, ale neviděl jsem. Dobrotivý vrchní háva mi otřel oko pěstí a vyzval mě, abych usedl, že nejsem v automatu. Chtěl jsem ho napřed zmlátit, ale pak jsem si vzpomněl na svůj nedávný zápas se školákem Poulem, s nímž jsem se z jara prál ve sklepě o skleněnku a dodnes i zamačkávám Boule nožíkem. Proto jsem si řekl, že bude lepší, když hávu veřejně urazím, a zvolal jsem: Neobtěžujte mě, sluho.
Více jsem ho urazit nestačil, protože už po mně šlapal a pak odešel. Chtělo se mi plakat, ale když jsem zjistil, že pozornost všech dam je na mne dokonale soustředěna, poznal jsem, že mám na polovic vyhráno. Jakoby nic jsem vstal a zvolna pronesl. Dostal za vyučenou, hejsek. Ten už se sem nevrátí. Jelikož se vrchní rychle vracel, usoudil jsem hlasitě, že je zde výborná obsluha a lepší personál bych jinde těžko hledal. Háva něco spokojeně zamručel a když mě ještě pro výstrahu klepl tácem do hlavy, přestal si mě všímat. Byl jsem otřesen. Mé šaty šlo už jen těžko nazvat nedělními. Zvláště pak vadil utržený rukáv, který ledabile plandal a bez pobízení šel stále za mnou. A když ještě navíc s ním Háva co chvíli mimo děk utíral stoly, poznal jsem, že bude skutečně lépe, když se usadím. Zahlédl jsem stůl plný osamělých děvčat. Tam je tvé místo, Kvído, řekl jsem si. Nezabere-li jedna na tvé populární kousky, zabere druhá. Zde pšenku sklídíš. Popošel jsem ke stolu, uklonil se opačným směrem, abych upoutal. Zasmál jsem se té taškařici, aby poznali, že jsem veselá kopa. A zkaže jistě zde volné místo, i když není vidět, vmáčko jsem se rychle mezi dívky. Jedna slečna spadla pod stůl. Co pak hledáte zajíce? Smál jsem se hlasitě. Ku podivu nikdo se ke mně nepřidal, ani když můj loket zatlačil sousečím řízek hluboko do salátu. Hele, jídlo, pravil jsem a okusil, aby nemysleli, že se ostýchám. Když jsem snědl porci a vypil něco vínka, které bylo také po ruce, zdálo se mi jistě neprávem, že se mé společnice příliš nebaví. Musíš to rozjet, Kvído, poručil jsem si a začal hovor. Tak co, buchty, poplkáme? Slečna naproti se už klíbla. Pochopil jsem, že mi dává znamení přízně a soustředil jsem veškerou pozornost na ní. Aby poznala, že si ji všímám, zvolal jsem chytej a hodil jí slánku. Bohužel jí nechytila. Za to vrchní Háva byl v okamžiku nasolen jak treščí játra. Zarazil jsem se, ale pak jsem na něj houkl. Tomáš, z toho, že se tu motáš, lokaj. A pokládal jsem věc za vyřízenou. Ne tak Háva. Přeskočil dva stoly a začal mě zezadu škrtit utěrkou. Přemýšlel jsem, jaké znám vhodné protihmaty, ale nenapadl mi ani jeden. Alespoň, že jsem si vzpomněl na box. Poslal jsem kupředu direkt, ale zapomněl jsem, že Háva stojí zbaběle vzadu. Vpředu byla pouze ta slečna, co mi nadbíhala. Padla na stůl jako poťatá. Chtěl jsem se jí omluvit, ale pak jsem si uvědomil, že alespoň vidí, kdo bude v rodině pánem. To už se mi začínal krátit dech a před očima se mi tvořila zajímavá červená kolečka. Snažil jsem se zachovat důstojnost a obracet vtipnými narážkami celou záležitost v žert. Ale to už mě Háva zvedla a nesl k otáčivým dveřím. Pokládal jsem za slušné rozloučit se s dámami, ale bohužel jsem k tomu neměl čas. Háva mě napěchoval do otáčivých dveří a začal je tvrdě pohánět rukou. Zprvu mě to bavilo a běhal jsem dokola veselé a svěží, ale k půlnoci mě to začínalo unavovat. Co pak Háva, tomu bylo hej. Větrání hostů dveřmi byl asi jeho koníček. Ale já jsem byl k ránu už zcela vyčerpán a s kudopěním jsem omdlel. Háva mě ještě několikrát ze setrvačnosti protočil a pak mě vyhodil na ulici. Chvíli jsem si poležel, ale za chvilku jsem svěží a plný humoru vstál. Byl jsem polonahý, šatky téměř žádné a také botek jsem se jaksi nemohl dopočítat. Nevadí, Kvído, řekl jsem si, jsi stále přitažlivý. Zítra budeš schánět nevěstu znovu. Šel jsem domů a začal zkoušet kreslit jedním tahem schodiště. Složí-li člověk maturitu, zařadí se ráze mezi vážené občany a čekají ho různé výhody, kterých analfabet nikdy nepozná. Maturant bez obtíží čte, lze ho jen těžko ošidit při placení v lokále, nehledě k tomu, že umí i psát, a tak může v případě potřeby informovat své rodiče, že čekají vnouče. Přitom ovšem je třeba říci, že na samotném maturitním vysvědčení ani tolik nezáleží.
Tato listina se stejně brzy ohmatá, nehledě k tomu, že správně rozlitá hutná omáčka hravě překryje známky, které pokládáme za nespravedlivé. Všichni ti, kdož složili zkoušku dospělosti, mi dosvědčí, že ze všech maturitních formalit je nejdůležitější večírek, který je pravým vyvrcholením studijních let. Člověk brzy zapomene na trapné chvíle před zkušební komisí a ironické poznámky profesorů, ale co mu utkví v paměti, je právě večírek na rozloučenou, pořádan spola ilegálně, zpravidla ve vinárně nevalné pověsti. Náš dýchánek ve vinném sklípku u Šišky měl zpočátku důstojný průběh. Dostavil se i náš třídní profesor Pavel Bakoun. Nutno konstatovat, že se choval úplně jinak než za katedrou. Záhy si povolil kravatu, rošněroval boty a nevyhýbal se tanci ani vínu. Bylo zkrátka vidět, že i on si po maturitách odechl. A právem, neboť jsme nebyli zrovna třídou géniů. Při našich znalostech mohl jen málo kdo počítat se studiem na vysoké škole a většina bude ráda, když se uchytí alespoň u dráhy. Spoléhá je na nevlastního otce spolužáka Fouska, který jezdil po peroně s ještěrkou a slíbil všem protekci. Po 9. hodině došlo u Šišky k prvnímu trapnému incidentu. Naši večeři, to jest kotlet, zanesl číšník omylem do vedlejšího salonku, kde ten večer hnízdil klub přátel ptactva a my dostali jejich menu krupičnou kaši. Kdybychom předtím nepili nalačno, snad by se všechno urovnalo. Takhle jsme se ale cítili krutě ošizeni a přivítali proto větu třídního rebela Růžičky, který prohlásil. Tak takový, přátelé, mám rád. Ptáky krměj a mě sežerou kotlet. Vínem zmožený Bakoun se ho snažil uchlácholit mumláním. Do lavice, zpátky, do lavice, Růžičko. Dopiš větu, ještě nezvonilo. Ale to už jsme všichni spěchali pro svůj kotlet. Odpor přátel ptactva byl však nečekaně tuhý. Zvláště když mnozí poznali v Růžičkovi lumpa, který často střílí ve stromovce po drozdech a po nich. Po půl hodině se projevilo, že nepřátel bylo přeci jenom víc. Ustoupili jsme do svého salonku a zavřeli rychle dveře, do kterých předseda spolku ještě dlouho zlobně kloval. A tak jsme na večírku nevečeřeli. Kotlet jsme prohráli a kaši stačil Bakoun během bitky spořádat. Asi také hojně zapíjel vínem, neboť k sobě náhle přitáhl vrchního číšníka a domlouval mu. Melichárku, melichárku, řekni mi jedno, proč si mě ty 4 roky tolik zlobil? Nervózní vrchní se snažil našemu třídnímu vytrhnout, ale Bakoun ho držel pevně. Svěř se mi, melichárku, pokračoval spiklenecky, proč si nás všechny vodil za nos? Pak se třídní obrátil k nám, zatímco číšník rudl. Koukněte se všichni na melichárka. Do školy chodil jako trhan a teď na večírku má takový krásný šaty. Řeknu ti, melichárku, ty by ti mohl závidět leckerej číšník. Až do té chvíle měl vrchní pro Bakounův omyl pochopení a dokonce byl ochoten připít si s ním natýkání. Ale když mu náš třídní zničil vínem frak a snažil se nehodu urovnat slovy, to nic, melichárku, to nic, budeš zase nosit ty svý špinavý pumpky. Došla vrchnímu trpělivost a vyhodil učitele ze salonku. Bakoun, který však nemínil jít ještě domů, se rychle vetřel do přízně milovníků ptactva, namluvivým, že umí létat, což ostatně sami před chvílí viděli. A tak pil náš učitel dále v salonku ptakomilců. Po Bakounovi odchodu ztratili zábrany i ti největší šplhouni. Jedničkář Mícha, který byl vždy vzorem slušného chování a jehož nejvulgárnějším výrazem bylo úsloví Dimi k šípku, připíjel personálu vinárny vodou z květin a dožadoval se příchodu nájemných děvčat. Také ostatní premianti zapomněli na dobré mravy. Maminčin mazlíček knížátko dal k lepšímu píseň Za tou naší garáží Anča nám nedoráží a uznávaná recitátorka školy Rybínová psala na zeď Šrámkovi verše o lásce palcem od nohy namočeným v šampaňské.
Všichni se zkrátka bavili nenuceně, využívajíce nepřítomnosti učitele i rodičů. Jediný, kdo se příliš neveselil, byl rebel Růžička. Seděl tiše v koutku, obočí svraštěno hlubokým přemýšlením. Zabrání do víru zábavy jsme si ani nepovšimli, že se Růžička pojednou z podniku vytratil. Veselí už totiž začínalo být velmi hlučné a společnost se rozdrobila na skupinky. Pouze samotář Pecha stál za pijánem a jako vždy si čtyřmi prsty čistil nos. Také v salonku přátel ptactva se vědecké sezení měnilo v bohapustý mejdan. Je to trapné říkat, ale zasloužil se o to hlavně náš Bakoun, který zprvu seriózní rozpravu o ptáku Nohovi stočil obratně na diskusi o nohách přítomných dam a s organizační schopností jemu vlastní uspořádal jejich přehlídku. Vítězkou se stala podle očekávání žena předsedy, jejíž nohy se nejvíce podobaly ptačím. Premiér spolku, nadšen manželčiným úspěchem, děkoval Bakounovi, že drží zábavu a v záchvatu velkodušnosti navrhl, aby učitel přivedl ty svý maturanty. Během několika minut byla probourána skleněná stěna mezi salonky a obě společnosti splynuly v jeden družný celek. Nikomu už ani nenapadlo vzpomínat na omyl s večeří. Byla to šťastná symbióza. Členům spolku se líbily naše spolužačky a my, studenti, jsme pak připomněli jejich ženám kouzlo a poezii mládí. Před 5:00 raní si předseda zjednal ticho. Půjdeme domů, prohlásil. V tuto dobu se ptactvo v korunách stromů probouzí a nejkrásněji zpívá. Zatleskali jsme mu a vyšli před vinárnu. Místo slibovaného koncertu nás však čekala Růžičkova pomsta. Na chodníku před podnikem leželo dobrých 30 čerstvě sestřelných vrabců, pečlivě srovnaných do jediné strohé věty. To máte za kotlet. Na lidské tělo číhá řada nebezpečí. Jednak jsou to nelítostné bakterie a dotěrné bacily, kroužící všude kolem nás, aniž by byly potvůrky vidět. Dále pak člověka sužuje zledovatělý chodník, rychle jedoucí auto, vosa, zdánlivě klidná sopka, padající lomítka, mochomůrka citronová, neléčená prodejná žena, moucha masařka a její věrná družka Bleška tulačka. Organismu se těmto nástrahám a neřádstvu brání seč může. Člověk sám pak svému tělu pomáhá nepopulárními, leč nutnými úkony. Mytím rukou, ranním cvičením, pobytem v přírodě a zeleninovou stravou. Někdy však i sebelepší prevence selže, jako onehdy u mne. Snad jsem své tělo ošidil o vitaminy, či snad mi v krámku podala pekařka housku umolousanou rukou. Jisté je, že jednoho dne jsem se probudil ne zcela ve své kůži. Pravda, 42,6 není žádná teplota, zvláště pro člověka, který má rád horké léto, ale fakt, že mi chvíle mi netlouklo srdce, mě nutil k zamyšlení. Zkusil jsem tělu pomoci a nemoc zahnat ranním cvičením, ale nožky vypověděly poslušnost a také ruce nedokázaly dopravit nad hlavu činku, byť měla jen slabých 80 kilo. A také mě přišel poprvé v životě lékař. Od prvního okamžiku, kdy vstoupil do mého pokoje, jsem k tomu člověku pojal nedůvěru. Vypadal tak mladě, a byl oblečen bíle jako tenista Hejsek. Nemínil jsem se s ním proto dlouho bavit a vyplázel jsem na něj drze jazyk. Netušil jsem však, že zná protihmat. Vrazil mi kávovou lžičku tak hluboko do krku, že mi nezbývalo, než řvát hlasitě A, z čehož měl zjevnou radost. Pomalu jsem rezignoval. Lékař si pak ještě vstrčil 2 gumové hadičky do uší a 10 minut mi luxoval prsa. Když tuto práci dokončil, oznámil mé ženě, že musím do nemocnice. Manželka začala plakat štěstí.
Ovšem na mé straně tolik radosti nebylo. Nemocnice nepatřila mezi divadla, která jsem hodlal tento týden navštívit. Snažil jsem se proto ukrýt pod prostěradlo, ale viděli mě dírou. Po kratším zápase s lapiduchy jsem se ocitl konečně v autě. Jeli se mnou jako blázni, jako by snad ani řidič nevěděl, že veze nemocného. Nemocnice mě překvapila svou rozlehlostí. To je zase něco úplně jiného než můj přízemní baráček z vepřovicových cihel. Protekcí jsem získal ubytování téměř na samotce ve 20-lůžkovém pokoji. A řeknu vám, nás 35 nemocných se tam celkem pohodlně vešlo. Pravda, každý neměl svou deku. Ale my s vysokou teplotou jsme ji stejně nepotřebovali. A tak jsem si žil na své židli spokojeně. Snad jídla. Jídla mohlo být trochu víc. Zvláště pro nás, kteří jsme chtěli posílat něco domů na přilepšení. Ještě, že jsme měli na pokoji 4 zlomeniny, které nebyly z nejrychlejších. Než přihopsali ke stolu, byla z jejich porce již dávno odebrána daň. Některé zlomeniny to nesly těžce a žalovali lékařů. Ale když jsme jim v noci pokropili sádry vodou a oni mohli začít s léčením znovu, přestali rázem donášet a posílali si raději pro jídlo do bufé. Však si také užili mých posměšků. Neděle byla pak ve znamení návštěv. Oholili jsme se, sestry přestlali postele a židle a my začali vyhlížet své příbuzné a známé. Pravda, u mě zůstalo vždy jen při vyhlížení, nepočítám-li prodavače novin, který ovšem přicházel spíše za obchodem než za mnou. Za to soused Klikoš si na samotu nemohl stěžovat. Když se do místnosti vhrnulo jeho 16 dětí a během návštěvy se narodilo 17, měli se zlomeniny co ohánět, aby uhájili místo k sezení. Já měl to štěstí, že jsem byl u Klikoše v přízni. Když ho minulý týden pronásledovala sestřička s injekcí, nastavil jsem jí nohu, takže zachráněný Klikoš mohl nakazit vzteklinou další 2 pacienty, kteří se mu nelíbili. Sotva návštěvy odešly, vrhli jsme se s Klikošem na zlomeniny a prošacovali jim kapsy a noční stolky. Marně ti chlapi ukrývali lahůdky pod sádrou. Klikošův hmat, vycvičen ze samoobsluhy, byl zvláště vyvinutý. Skutečně, tento můj nový přítel se v životě vyznal. Tak například za geniální považuji jeho nápad chodit se dívat na televizi na oční oddělení, neboť tam bylo před obrazovkou stále volno. Byli jsme proto rádi, že z nemocnice půjdeme s Klikošem v jeden den. Mé teploty opadly a také Klikoš neštěkal a už 3 neděle nikoho nepokousal. Večer před odchodem jsme ještě naposledy prošacovali zlomeniny a šli rychle spát, abychom si ukrátili čekání na svobodu. Na tuto noc však ani já, ani Klikoš do smrti nezapomeneme. Úderem 12. se v rohu místnosti vztyčilo několik postav. Byly to zlomeniny. Už týden ty potvory simulovali dále nemoc, aby se nám mohli pomstít. Zmlátili nás dokonale. Nyní ležíme s Klikošem na jejich bývalých postelích a skoro všechny údy máme v sádře. A já jen čekám, co Klikoš vymyslí, aby nám spolupacienti nechávali trochu více jídla. Zatím neříká nic, ani když nás šacují. Je mnoho věcí, které činí z chlapce muže. Dlouhé kalhoty, jiskrný pohled na lítka kolem jdoucích dívek, cigareta potají vykouřená, knoflíky v manžetách a v první řadě klobouk, symbol to dospělosti a mužství. Každý, kdo chce být vážen, přikryje temeno, aby si dodal důstojnosti. Diplomaté, myslivci, vyšší úředníci, umělci, fotbalisté první a druhé ligy, vedoucí obchodu, revizoři, ti všichni si zajišťují kloboukem úctu. I státní instituce nedovolí svým členům být na ulici prostovlasí a vystavit se tak posměchu. Vzpomeňme jen přilep požárníků a slušivých čapek vojska.
Jako ostatní chlapci mého věku a vzrůstu, toužil jsem tehdy i já nesmírně po klobouku. Proto jsem se zaradoval, když týden před mými narozeninami rozrazil opilý nevlastní otec dveře do mého pokoje a zasténal. Co chceš jako dárek od očíma vašíku, abyste mě zase s mámou nepomlouvali, že všechny peníze prohraju v kartách s hrobníkem. Ani v této dojemné chvíli jsem nestratil orientaci a tvrdě zasmečoval. Chci klobouk, otčíme. Všem chlapcům z naší třídy už hlavy zdobí. Otčím se zarazil. Bylo vidět, že počítal s nějakou drobností a volbu dárku nabídl jen v opilecké píše. Snažil se získat čas. Opravdu? Všichni mají ve třídě klobouky? Všichni. Až na Aleše Jarého, který trpí teplotami tak vysokými, že vždy nový klobouk propálí. Změř se, poručil oči. Měl jsem 36,5. Pěstoun zklamaně protáhl tvář. Kolik stojí taková rádiovka? Otázal se po chvíli. Chci klobouk, poopravil jsem jej. Tak tedy kolik stojí ten tvůj klobouk? Sázím, že pětka to spraví a parády bude habaděj. Nejlevnější plstěný s modrou stuhou pořídíš za 75 korun. Otec se chytil stolu. Svůj týdenní výdělek mám vložit na tvoji hlavu. Máš přeci týdně přes 300, nevlastní tatíku, podivil jsem se. To má? Ale víš, co dneska stojí rum? Já si o klobouk neříkal, šeptl jsem zlikaje. No dobře, dobře, netvrdím, že ho nekoupím. Jenom se mi zdá dražší než alkohol, který nehřeje jistě o nic méně. Ale děvčata, jak se budou za mnou otáčet, až klobouk nasadím? Klobouk, klobouk, bručel očím. Kdybys měl na hlavě čber dechtu, otočí se i chlap. Asi z koupě se jde, máš dost vlasů, ještě by ti slezli. V tom se otevřely dveře a vstoupila maminka. Že hraješ karty, Arnošte, pravila k otčímovi, to jsem spolkla. Ale aby se u řezníka chlubil hrobník, že mu dáváš za každou hru 20 korun, když kerece, to nesnesu. Co pak vlastně koupíš Vašíkovi k narozeninám? Klobouk přeci, právě se zde domlouváme. Maminka roztála. Jsi hodný, Arnošte. Chceš k večeři svoji pochoutku? Opravdu? Budou brambory s rumem? Rozářil se očím. To bych mohl pozvat i hrobníka. Toho? Nikdy, rozhodla matka. Brambory vždycky nechá a cpe se jen omáčko. Druhý den, jakmile se otec vrátil z muzea, kde měl dobře placené místo na Neandertálce, vydali jsme se do města pro klobouk. Cestou jsem vyprávěl o nových modelech za 85 korun, ale v krámu převzal iniciativu pěstou. Chceme klobouk, poručil. Ať sluší a moc nestojí. Při pohledu na mne se prodavači rozklepali nohy. Nesmíte se zlobit, ale na pána asi nic mít nebudu. Jak to? Rozčílil se otčím. Výklad je plný vzorů. To ano, ale elipsy nevedeme. Pěstoun to vztáhl jako urážku na sebe. Chcete se posmívat hlavě mého synka? To nechci, ale z obchodního hlediska vidím, že není nejkulatější. Čtete noviny, vy kramáři? Rozčílil se otčím. Víte, že máte před pultem hrdinu, který v 10 letech běhl mezi dva vlaky a vlastní hlavou zabránil katastrofě? Vedoucí padl na kolena. Vybírej, vybírej, vlakový hrdino. Sám ti nad párou elipsu sformuji. Začal jsem zkoušet. Pára šla naplno, ale žádný klobouk mi nepadl. Prodavač byl zoufalý. Pak si vzal otčíma stranou a chvíli si cosi šeptali. To je ono, dobrý muži, zvolal pěstoun. Vzal mě za ruku a vyvedl z krámu. Uronil jsem slzu. Neboj se, Václave, klobouček bude, řekl otčím. Jenom ti trochu narovnáme hlavičku. Před nádražím jsme se zastavili.
Otec zašel do přednostovy kanceláře. Za chvíli zavolali i mne. Je to skutečně on, zvolal přednosta, porovnávaj moji podobu s fotografií na zdi. Pohladil mne, raději po rameni. Před lety pomohl železnici, dnes železnice pomůže jen. Pak vydal nádražním rozhlasem pokyny. Na kolej číslo 3 přistavte 2 vlakové soupravy. Směrem od Prahy a ku Praze. Od čím se šťastně usmál. A teď Václave zbývá, aby sis to dobře vyměřil. Náraz musí jít z protilehlých stran tvého oválu. Sešli jsme na nástupiště. Zpráva o rekonstrukci pověstné srážky se zřejmě rozkřikla, protože kolem kolejí bylo plno. Situace nabývala na dramatičnosti. Vlaky se rozjeli, diváci stichli, já tam skočil a perón propukl v nadšení. Po zdařilém nádražním show jsme s otčímem v 17.55 vstupovali znovu do kloboučnického závodu. V hlavě mi sice trochu hučelo, ale přesto jsem zřetelně slyšel, jak prodavač jásá. Výborně. Výborně, mladý muži. Čtvereček už sformujeme daleko lépe. Náš kraj je tichý, katastrofami neoplývající. Básníci sem jezdí tvořit, ba i malíř zajede idylu zachytit. Také léčebnu nervově chorých opodál zřídili. To sice klid kraje poněkud narušilo, ale takovou katastrofu, jaká se udála první červnovou neděli, nepamatují snad ani očití svědkové bitvy u Lipa. Začalo to na schůzi obecní rady, když se přikročilo k hlavnímu bodu. Zlikvidovat beatovou skupinu Pillows, která svými sobotními a nedělními koncerty značně snižuje popularitu místní dechové hudby Kmochův odkaz, žene mládež do tenat chuligánství a neplatí daně. Bylo předneseno mnoho návrhů na likvidaci vesměs hraničících s trestním zákoníkem, ale nakonec byl schválen jen jeden, všeobecný a nejlepší. Dechová hudba Kmochův odkaz vyzve skupinu Pillows k souboji, ve kterém je zničí kvalitou provozovaných skladeb, břeskností trubek a eufónií i jatrným rytmem. Souboj bude konán v neděli odpoledne na fotbalovém hřišti. Hřiště je volné. Fotbalisté mají zastavenou činnost, protože před měsícem utloukli rozhodčího Řípou. V neděli odpoledne nastala na hřišti atmosféra připomínající ovzduší slavných bitev. Chyběli snad jen Žižka a Napoleon. Na podiu, zbitém z bílých prken, ležely už nástroje obou soupeřů. Nad dechovkou visely obrazy Františka Kmocha, Jaromíra Vejvody a heslo Polkou škoda lásky zlikvidujem pásky. Pillowsy nastoupili s fotografiemi Billa Haleyho, Beatles a posměšným transparentem Proč bychom se netěšili, když nám pámbu Big B dal. Prvním, kdo nevydržel napětí chvíle, byl solový kytarista Jiří Milstein. Přiskočil k zesilovači a vyloudil na něm zvláště silný jekot, aby ukázal jeho jakost a tak zastrašil soky. Na to Václav Zalabák, hráč na pozoru, uchopil blesku rychle svůj nástroj a vydal na něj tak mocný a ryčný tón, až ve vzdálených Tuchořicích se začaly radovat krávy, domnívající se, že státní statek přiváží obecního býka. Losování o právo první skladby vyhrál kapelník dechovky Milivoj Řičný. Rázným gestem na sebe soustředil pozornost a zahájil pochodem mužně vpřed. Pillowsy odpověděli bez váhání, klasickou již skladbou Rock'n'Roll the Clock. Obecenstvo se nevzrušovalo, neboť všem bylo jasné, že soupeři se prozatím pouze oťukávali. Při polce, ach bože lásko, s tebou je kříž, zvlhly oči všem starším posluchačům
a 15-leté Evě Filipkové, která jako jediná z obce neměla známost. Pilousy tušili nebezpečí a tak následovala skladba za skladbou. Hudebníci ze sebe vydávali vše. Feri Janoušek, beatový idol, extazi padal na podlahu, byl tváří o zem a rval si oděv již tak do skromný. Solista dechovky, Joška Zavázal, to zkoušel po něm, ale zdařil se mu pouze dokonalý obraz tropického šílenství. Obecenstvu propukali skryté pudy. Důchodce místní tlouk rozjařeně dřevěnou nohou o zem a povídal: přituhuje, přituhuje. Kapelník Milivo Jiříčník chtěl mermomocí strhnout vítězství na svou stranu a proto zařadil naráz dvě polky nejtěžší ráže. Nic si z toho nedělám, že na čele bouli mám, a padla facka, padla na sám. A to byla chyba. Řezník Bílek neudržel svou mamutí sílu na uzdě. Vybičován dvojhlasem křídlovek, vytrhl plaňku z plotu a udeřil vší silou do stolu, který se rozpadl. Pak hravě rozkloukl dva další a vyvrátil posvátnou lípu. Zástupkyně pionýrského oddílu, o něm hodila vázu, původně určenou Ferimu Janouškovi, leď zasáhla jen spícího traktoristu Málka. Ten, v domnění, že jej předseda budí pohlavkem, vstal a šel orat blesu. Hudebníci se střetli uprostřed pódia, publikum je následovalo. Rozpoutal se zápas všech proti všem. Ředitel devítiletky Leo Vitásek se sice nejprve snažil uklidnit dav přednesem lirické básně, ale pak raději odběhl do školy, kde se ukryl v botanickém kabinetu mezi tetřevem hlušcem a Káně Temišilovkou. Na hřišti zatím zuřil boj, proti němuž je vyvraždění slavníkovců románkem pro dospívající dívky. Bratrovražedná bitva skončila bez vítěze ve 3 hodiny ráno, kdy silák Řezník Bílek odešel s omluvou, že má před krámem lidi. Koncem příštího týdne k nám ještě zavítala exkurze vysokoškolských studentů, aby si připomněli, jak vypadala Evropa koncem 2. světové války. Dneska už na hřišti zase roste tráva. Postavili jsme novou tribunu a vyzvedli ředitele ze sanatoria. Hudba se však v obci neprovozuje. Nejsou na to nástroje a nakonec ani lidi.